Magistrát hlavního města Prahy připravuje vyhlášku o stanovení pravidel pro pohyb psů na veřejném prostranství na území hlavního města Prahy, která je v připomínkovém řízení. Vyhlášku připravuje proto, že Praha jako jedno z mála měst České republice takovou úpravu dosud nemá a zatím byl pohyb psů regulován pouze vyhláškou o ochraně veřejné zeleně. Vyhláška stanovuje, že majitelé psů v Praze budou muset vodit psa na vodítku a budou jej muset mít trvale pod svojí kontrolou. Volné pobíhání psa bude povoleno pouze na území, která specifikují městské části podle svých místních podmínek. Radnice městských částí také stanoví místa, kam bude se psy úplný zákaz. Pokud by majitelé psů, jakož i ostatní veřejnost, chtěli navrhnout přímo místa, kde by mohli psi volně pobíhat, musí tak učinit prostřednictvím městských částí. Vedení městské části Praha 7 proto pozvalo ve čtvrtek 3. září 2014 občany do sálu Národního zemědělského muzea v Praze k veřejné diskusi, aby společně tuto problematiku řešili. Já mám pocit, ten proces je úplně špatně. Už tady v tom dvakrát pánové se vyjádřili. Za prvé, vy jste dostali tam návrh vyhlášku bez jakýkoliv důvodový zprávy. Čili proč? Nejdeme náhodou s kanonem na komára. Vysvětlete mi, co to je pes na volno a pes na nevolno. Protože jak já mám psa, který prostě poslouchá, chodím s ním na cvičák a když jde u nohy, tak je na volno nebo na nevolno. Naopak jakožto cyklistů mě opravdu štvou takové ty paní, které mají smetáka, který neposlouchá a mají takový ten rotexku, jdou na jedné straně, jde paní s rotexkou, na druhé straně má toho smetáka a když jedu na kole, daleko jině vadí pes, který je na volno, protože ho na tom kole nějak objedu, než takováhle věc. Ta vyhláška nás prostě by nás měla šanci posunout někam dále do Evropy. Bohužel jsou tady naprosto všichni jenom skalní pejskaři, protože vy všichni, vy všichni považujete za naprosto normální, že je tolik psů na Praze 7 a že všichni mají právo běhat všude. Paní z Dolních Holešovice dotazuje, kde bude mít zelenou plochu pro svého psa. Mně to přijde absurdní. Kde zůstala vůbec jaksi nějaká tolerance a smysl pro rozum a nějakou rovnováhu, že nemusí každý milovat psy a že jaksi jsou tady naprostá většina lidí, kteří psy nemají. Staří lidé už mají třeba jenom toho psa a prostě s ním chodí ven a je to jejich rodinný přítel, protože nikoho jiného třeba nemají. Nebylo by rozumnější jako zastupitelé Prahy 7, kdybyste se k tomu postavili tak, říct, ne, my tuhle vyhlášku nechceme, než tady vést sáhodlouhý diskuze o něčem, co tady dlouho funguje a není s tím problém. Co se týče té diskuse, tak to si myslím, mám docela dobrý pocit. Myslím si, že ti, které tohle téma pálí, tady byli, takže převážně to byli pejskaři, pochopitelně. Bylo i tady pár těch, co by psi omezili, ale těch bylo relativně málo, protože jsem přesvědčený o tom, že většině lidí je to relativně jedno. Jinak, co se týče té vyhlášky, tak jsem přesvědčen, že je to naprosto zbytečná věc, která bude mít negativní dopad především na ty slušné pejskaře, pochopitelně. Z hlediska kynologa k této debatě, která tady proběhla, já si osobně myslím, že ta debata nebyla zbytečná, že přece jenom tady zástupci Prahy 7 měli možnost vyslechnout dosti široké spektrum nejenom pejskařů a že tam zazněly velice rozumné názory a že by měli hodně přihlédnout k tomu, co tam bylo prezentováno zástupkyní strany psa, protože ten příspěvek, který ta paní přednesla, měl hlavu a patu, byl ucelený a v podstatě tam byly všechny ty připomínky, které k tomuto tématu jsou dávány, zejména v tom, že tato vyhláška je dělaná horkou jehlou a není tam řádná důvodová zpráva a nevyjádřily se k ní organizace a orgány, které by k tomu mělo co říct. Zmohli si z toho zástupci Prahy 7
to, co si z toho vzít mají, tak tato debata měla smysl. Na diskuze o psech bývají většinou velmi vyhrocené. Já jsem rád, že se nám podařilo tu diskuzi držet na velmi věcné úrovni. Samozřejmě chvílemi to bylo takové velmi, velmi diskutabilní momenty, kdy jsme řešili třeba veřejný prostor a jeho čistotu a hlavně psí exkrementy, ale cílem dnešní diskuze bylo právě řešit nové lokality, kde by mohl být povolen volný pohyb psů v Praze 7. Identifikovali jsme několik nových ploch, jsme dneska představili, jsme rádi, že vlastně tady byl poměrně jasný konsenzus, nikdo to nerozporoval a nikdo příliš nerozporoval jednu třeba novou plochu, kterou jsme navrhli na úplný zákaz pohybu psů, což je okolí Rybníčků ve Stromovce. A plánujeme předložit magistrátu tyto připomínky, tedy ty lokality nové, o které chceme rozšířit volný pohyb psů, a pravděpodobně na základě dnešní diskuze i navrhneme to, aby vlastně přes noc byl ve všech vlastně zelených plochách, tedy Letná Stromovka, aby byl povolen volný pohyb psů, protože to vlastně není v konfliktu se zájmem, s přílišným zájmem ostatních. Jsem rád, že ta diskuse proběhla a samozřejmě debata o jakékoliv vyhlášce je velmi nevděčná, protože nikdy se člověk nezavděčí všem a samozřejmě co se týče pohybu psů, tak se nikdo nezavděčí nikomu. Ale zaznělo tam několik velmi dobrých návrhů, které budeme muset prodiskutovat a v tom smyslu poslat připomínky magistrátu. Vyhlášku musí po vyhodnocení připomínkového řízení projednat Rada hlavního města Prahy a následně schválit zastupitelstvo. Pokud nenastane žádný problém, mohli by se vyhláškou zabývat pražští zastupitelé koncem října. Myslím si, že ta šance, že budou naše připomínky přijaty, je velmi vysoká.